Hi everyone, my name is Teresa and welcome to my channel. In today's video, we're gonna prepare together my favorite Czech traditional dish, potato pancakes, bramboráky. By the end of this video, you'll learn some basic vocabulary related to cooking and a very simple Czech recipe. Let's begin. Co budu dnes vařit? Budu připravovat moje nejoblíbenější české jídlo. Bramboráky. Je to velmi jednoduchý recept. V klasickém receptu je 5 základních ingrediencí. Brambory, vajíčka, česnek, koření a pšeničná mouka. Já nemůžu jíst lepek, to je gluten. Takže mám místo toho jinou alternativu. Ovesné vločky, bezlepkové, a kukuřičnou mouku. Tam není lepek. Na tento recept potřebuju 3 vajíčka, 1,5 kilo brambor, špetku soli, to je sůl, 3 stroužky česneku a asi 100 gramů ovesných vloček a 100 gramů kukuřičné mouky. Tak jdem na to. První krok. To je škrabka na brambory. A já budu škrábat brambory. Teď škrábu brambory v kuchyni. Hotovo. Brambory jsou naškrábané. Teď budu strouhat brambory na struhadle. Mám klasické struhadlo, ale to je docela pomalý proces. Mám lepší alternativu. Elektrické struhadlo je lepší a rychlejší varianta. Vezmu nůž a bramboru a krájím bramboru a dávám ji dovnitř a zapnu struhadlo. Voilà. Hotovo. Za 3 minuty jsou brambory nastrouhané v míse. To je skleněná mísa. Druhý krok. Já dávám sůl do mísy, špetku soli, trochu soli. Brambory budou pouštět vodu. A já míchám brambory se solí. Dole v míse je voda. Vyleju vodu do dřezu. Potom do mísy dám česnek. Moment, umeju si ruce. To je lis na česnek. A já budu lisovat 3 stroužky česneku. Tak. A tohle, lis na česnek a budu lisovat česnek. Česnek je v míse. Teď přidám 3 vajíčka. Rozklepnu vajíčko do mísy, nebo do talíře a dám vajíčka do mísy. Přidám ještě špetku koření. Nejlepší koření je majoránka. To je majoránka a ještě další koření. Nevím, co tam přesně je. Tak. A teď všechno rukama míchám. V míse je znovu voda. Takže já znovu vyleju vodu do dřezu. Směs na bramboráky je skoro hotová. Ještě přidám mouku, protože chci, aby ta směs byla hustá. Tak mám 100 gramů ovesných vloček, 100 gramů kukuřičné mouky. Nevím, jestli dám všechno do mísy. Uvidíme. Zkusím
50 gramů a 50 gramů. A zase míchám třetí finální krok. Můžu smažit bramboráky na pánvi. To je klasická pánev. Nebo je můžu péct v troubě. To je elektrická trouba. Pánev je rychlá, ale nezdravá varianta. Trouba je pomalá, ale zdravá alternativa. Já zapnu troubu na 220 stupňů. Teď se trouba bude předehřívat. Mezitím si vezmu plech na pečení a dám na něj pečící papír. A budu dělat malé placky nebo placičky. Hotovo. Teď dám placičky, bramboráky do trouby a budu je péct asi 30 minut na 220 stupňů. Nastavím si minutovník na 15 minut a minutovník tiká. A po 15 minutách otevřu troubu a otočím bramboráky. A asi za 30 minut to bude hotové. Hotovo. Bramboráky jsou hotové. Jsou krásně zlaté a křupavé. Jsou výborné. A co ty? Jaká česká jídla vaříš ty? Napiš mi to do komentářů. That's it for this video. I really hope that you had fun watching it. Let me know in the comment section if you're going to prepare bramboráky. Feel free to share this video with your friends who also learn Czech, because thanks to you, they will improve their vocabulary and cooking skills. If you found value in this video, I would appreciate it if you supported my channel on the Patreon, where you can also download the English translation of this video. The link is down below. Thanks for watching, and I will see you next week. Ahoj!